Vos vidíte u dalšího vánočního adventního videa. Uh, co vám dneska chci říct? Chci vám říct jenom jednu věc a to je, že se vám hrozně moc omlouvám, ale dneska prostě nestíhám vánoční video, už od rána stříhám právě vánoční video, který bude zítra, měl by to být speciál, budou tam skoro úplně všichni z Mind Movies, uh, natáčelo se to celkem dlouho, scénář psal Assassin's Creed Tommy a dá to celkem dost práce to všechno ještě dodabovat, postříhat, protože se některé věci natáčely fakt hodně dlouho. Takže to bych vám jenom chtěl říct, doufám, že to pochopíte a že si zítra užijete to vánoční video, který doufám, že se teda povede. A takže ještě jednou se vám chci teda omluvit, že jsem to video dneska nestihnul. To je ode mě všechno a určitě se zítra těšte na další video, takže čus.